nebo zregulovat tlak v průběžném potrubí. Znači, ta kapica u stvari služi kada je potrebno da se poveća ili reguliše pritisak u Průběžném potrubí. U cevovodu. Povolí tady ten zajišťovací a čepičkou reguluje. Aha, tu se malo olabavi sa ovim šrafom i onda se sa tom kapicom reguliše. Ukážeme na starosti potom. Manometr je ještě i digitální v rychloměru, který ukazuje, jako je tam, ten je přesnější než ty analogový. Poslije ćete još vidjeti da digitalni brzinometar, manometar je precizniji nego analogni. Ale on je součástí rychloměru. A on je sastavni deo Tam můžeme ukázat vlastně. Půjdeme nahoru. Ukážeme v kabině. Tako da